Když jsem ho před týdnem viděl poprvně, vypadal jako opazený bažant. Před týdnem? To máte, pane šéfe, ten týden nějaký dlouhej. No, druhej. Ještě jsem neviděl šesták. Že se nebudu kvůli tobě objíždět tuto výstavce. Chci gáží. S tebou se nebavím. Já už tě mám dávno plný zuby, čongr. Já ti za smradlavý žrádlo šaška dělat nebudu. Oši, čongr byl vždycky táta borců. Ale já nejsem kasa, kasa to je podnik. Kasa musí vyplatit reklamu, obecní dávky. Koukej, Poldo, buď vysolíš gáži, nebo si vemu, co mi patří. Jdeme spát. Zlob se. Nezlob se, Ferdinande, já jsem to s tebou myslel dobře. Já vím. Ale dobré si představit, co se mnou udělá Karolín, když se vrátím domů bez kredence. Tato, tohle nedopadne dobře. Drž hubu, ať jdi spát. Ferdinande. Ferdinande, čongr ujel. Ferdinande, vstávej. Co je? Vstávej, čongr ujel. To... I s mým kufrem dobytek. Dělej něco, musíme za ním do Budějovic. Čím se směš? Pojedeme v Budějovicích do cirkusu drožkou. Co je ti? Já jsem se pojistil. Kde jste to vzali? Co? No, tady kolega to vyhrál. Vyhrál, no? O co jde? Nikdo vás podved, pánové. Tohle nemá se zlatem nic společného. Kde pak, milej zlatý? To si z vás nejspíš někdo vystřelil. V Budějících už dávno žádný cirkus nebyl. No opravdu nebyl. Tak se mi zdá, že jsme to prohráli v Obavínsku. No. Tak s Bohem. Už zdrav. Pozdravuj Karolí. A ty tu svoji Ninočku, jestli ji někdy najdeš. Najdu. Už zdrav. Už zdrav. Kde pak? Budějících cirkus. Tady na to lidi nejsou. No, ve Vodňanech, nebo Třeboni, to jo. Nebo v Krumlově. Tam prej zrovna nějaký velký cirkus je. Jo. To opravdu je? Říkal mi to jeden pasažér z krumlovského vlaku. Dětku. No, vy jste ohromnej dětku. Co?